Šikmé oči, jděte spát, šikmé oči, jděte spát, však musíte ráno vstát, však musíte ráno vstát. A proč? Protože už od 6 hodin ráno až do 2 po půlnoci má otevřeno nový čínský restaurant u Jakuba v Jereminkově ulici v Olomouci. Snídaně, obědy, večeře, čínské speciality, salonek pro 15 až 20 lidí. Ve tváří důlky a v ruce čínský hůlky, ptaj se holky z Lenkova, kde je Jeremenkova 22.